Pěkné dopoledne, je 6 minut po 9. hodině, se mnou ve studiu Michal Hrůza, zpěvák a muzikant, tak tě tady vítám, dobrý den. Dobré ráno. Dostala jsem CDčko Michala Hrůzy, kapely Hrůzy, hity a příběhy, kolik je tam těch písní? Tuším 37, taky mě to překvapilo, ale tak to prostě je. Počítáš svoje písně? Kolik jsi toho napsal, nebo máš to někde nějakou evidenci? Mám, ale vlastně už to číslo nevím přesně, ale já to dělím na písničky, které oficiálně vyšly. A těch je asi 130. A pak mám ještě jako tu scénickou hudbu, ale to není důležitý. Číslo není důležitý. Scénická hudba je ale strašně zajímavá, protože pokud vím, tak ty neovládáš noty. Díky. No počkej, ale je to pravda, ne? No, jako já jsem totiž už ta generace, která nepotřebovala sdělat své hudební pocity kolegům v kapele, tak jsem to vždycky zahrál, přehrál. Ale když jsem třeba dělal hudbu do filmu a teď tam to bylo strašně drahý, protože ten orchestr je drahý a teď samozřejmě každý ten muzikant a huslista, všichni museli to mít napsaný, takže naštěstí v kapele klávesista je normálně vystudovaný konzervatorista, tak všechny ty moje blbůstky, co mě napadají, byť moje zahraju na kytaru pojmenou akordama, ale abych to na doby přesně rozepsal, no, tak to jsem na to neměl čas, protože jsem na to byl asi měsíc a přepsat to pro celý orchestr, takže neumím noty, přiznávám. Ne, mě to vlastně napadlo, když jsem si vzpomněla na část tvé hudby, která je ve filmu Lidice. No. A říkala jsem si, tam hraje symfonický orchestr, takže takhle se to dostalo k těm muzikantům, jo? Tímto způsobem. Jsi to zabrnkal klávesákovi a on to potom poslal dál. V podstatě, ono se to dělalo asi 3 měsíce, ta tvorba, protože to bylo narychlo ještě to vlastně bylo nečekaně, protože celá ta parta, která to měla s Alicí Nelis, která onemocněla tenkrát nějakým klíštětem borelizu, tak to točil Petr Nikolajev a vlastně musel postavit celý ten tým znova. Takže jsem to dělal 3 měsíce s tím Kájou Hermanem, tak jsme to rozepsali a bylo zajímavé, že scénář to úžasného filmu psal pan Mahler a když odešel z premiéry, tak mě tak pozdravil a řekl, dobrý, ale v tom 15. tak to tam ty dechy byly trochu rozleděný. No, aha, děkuji. Já jsem to vůbec nepoznal, protože to bylo tak strašně jako toho moc, že to... No, tak. Bylo to 28. března 2020, kdy se poprvé na Radiožurnálu ozval koncert pro jiné myšlenky s podtitulem Strach a hrůza na Radiožurnálu. Bylo to 10 dní po vypuknutí pandemie. Nikdo nevěděl, co bude. Někteří nám do toho koncertu vůbec nechtěli nastoupit. Proč ty jsi šel? Já vlastně vůbec nevím, kde to bylo, připomeň mi to, prosím. No to bylo u vás ve zkušebně. Jo, tohleto. Vysočany, jo. Opravdu nevábný dvorek. Já jsem přemýšlela, jestli jdu do autoopravny, nebo kam jdu. Jak tam stály ty francouzský větý, francouzský sanetky. Sanetky, ano. A tuším, že ty jsi o jednu projevila zájem. Ano. Tím jsem odskočil od tématu. Já nevím, prostě... Tak přece přirozeně, když se nám děje, myslím teď celospolečensky nějaká divnota, tak je příjemný se s toho nepo. Jasně, takže dělali jsme, co jsme mohli, vy jste hráli, byli tam i hosté, já bych to ráda teď připomněla, vezmi si sluchátka. Ano. To není možný. Vážení posluchače, vy ho nevidíte, ale on přišel Jiří Dvořák. Ne, já jsem si říkala, že když přijde, když je tady strach a hrůza, že nám tady chybí ještě čert. No, a já jsem chtěl říct, že on je geniální vypravěč a on vymýšlí vtipy. Víš, že kdo lže, ten krade a je to jenom krůček k vraždě. Jirka, jsem ráda, že jste přišel, to je úplně senzační. Mimochodem, chcete vidět tady všichni na zkušebně, jak se čert opotí? Já to chci vidět. Chcete to vidět? A poznáme to pod rouškou? Tak se dívejte. Jo? Já píšu jeden scénář, je to pohádka. Známý? A už se potí. Je to pohádka, kterou už jsme dvakrát viděli? Jmenuje se to Anděl Páně Tři Králové. Není ještě ani čárka, jo? To píše a nikdo neví, jako o čem to bude, nebo respektive jako nějaký náznak, jako tušíme s tím Ivanem a já jsem říkal, hele, jako, protože to je docela častá otázka, jako, kdy bude Anděl Páně Tři, jo? A já jsem říkal, podívejte se, musí přijít nějaký geniální nápad. Pak to někdo musí zorganizovat a než tohle všechno proběhne, ne, tak my dva s tím Trojanem ty nohy z toho sněhu už nevytáhneme. Tak to byla vzpomínka na koncert Radiožurnálu pro jiné myšlenky hned z jara 2020. Bylo to
trošičku překvapení, ten Jiří Dvořák, jako nesmělý básník, ale ty si to věděl. Hmm. Jak jsi vlastně věděl, že Jirka píše básně? No, my totiž celý naše přátelství vzniklo tím, že mi předával cenu toho Anděla, což je v hudební branži takový, pro mě teda aspoň taková ta největší možná podsta. A on mi předával, tak jsme se jako potkali ve smyslu, že mě vždycky přišel něčím takový trošku tajemnej. A já, když jsme se pak zpřátelili, tak on mi taky ukázal, že píše básně a já jsem dokonce tu jeho báseň zhudebnil, malinko doplnil, aby to mělo tu formu té písničky, to znamená sloka. A ta písnička se jmenuje První a poslední. A pak jsme se začali přátelit a taky mi vyprávěl, co všechno v životě zažil a že to je vlastně strašně zajímavá bytost. A ještě se vrátíme k tomu Jirkovi Strachovi, protože když se v pražské zoologické zahradě otevírala tak rozhledna, tak aby se jí lidi nebáli, tak že střestřihne pásku strach a hrůza, aby jako neměli. A já jsem si myslel, že tam bude třeba 5 lidí, tak tam jako jsem tam šel s rodinou, že? A teď tam jenom úplně brutální jako tisícový dav a teď on, a pořád čekáme na pana Hrůzu, a říká, to prekvančic, no tak jsem se tam probil. Takže my se strachem a Hrůza strach občas jako zafunguje velmi vtipně, ano. No ale s takovým příjmením se nežije úplně snadno, že jo? No ale naopak to, jako samozřejmě, když jsem byl v Turnově, kde jsem se narodil, tak tam už to nikdo neřešil, ale jakmile jsem změnil prostředí, tak to samozřejmě působilo velmi až komicky. A když jsem byl v Pardubicích, tak tam byl kluk, který mě vlastně začal učit psát ty texty. A byl to Vladimír Bret. A on měl přezdívku Zjev, takže když přišla dvojice Zjev a Hrůza, tak si všichni mysleli, že prostě to je taky jako můj pseudonym a tak jsem toho samozřejmě zneužil a občas někomu řeknu, jak se vlastně skutečně jmenuju, protože spousta mých kolegů ve smyslu Marek Ztracený, Michal Malátný, tak to jsou všechno pseudonymy a já jsem si vymyslel, že nemůžu prozradit své pravé jméno, protože by se všichni smáli a tak ho řekni, já jsem dokonalý. To chápu, to je fakt blbý. Zní ti v hlavě hodně často hudba? Pořád. Jako to se nedá vypnout? Dá, když spím. A jinak ne? Znamená, jdeš v autě? To je čistě taková ta nejjednodušší emocionální složka, takže když třeba teď jsem vycházel z metra a teď tam byly ty lidi na těch schodech a to je hrozně dlouhá stanice tady, takže ty schody jdou fakt třeba minutu, tak už to šlo. A teď jsem četl takový ty nápisy na těch různých reklam v tom tunílku nahoru. A pak jsem si řekl, že tam to prostě nemůžu koukat, protože mi to hrozně rozpiluje, jak jsem takový trošku od toho. A najednou už to byl film. A teď ta paní přede mnou, jak byla taková starší a už fakt unavená, tak a už mi to začalo znít v hlavě. No, takže hudba pro mě není vůbec nic složitýho. Text, slova, to je strašně těžký. Mm-hmm. To znamená, ty vlastně si stvoříš v tom tunílku, v tom metru, na těch eskalátorech nějaký příběh. Mm-hmm. Nejdřív je ta fantazie, nejdřív musí vzniknout příběh. Vážení a pak přijde hudba, anebo už rovnou slyšíš tu hudbu? No, to je strašně, to je jenom vlastně ta emoce jenom je přehozená do toho jiného, do té jiné formy, takže hudba je vlastně emoce a pak se to musí řemeslně nějak seskládat, to znamená, že základní motiv, pak takový to, kde je ten prostor pro tu zpěvovou linku, pak se jako nadechneme před tím refren a ten refren taky to vyvrcholení a zároveň se s tím musí aranžovat tak, aby to prostě fungovalo a na to všechno jsou třeba 3 minuty, takže to je hrozně krásná práce, že a to už těma rokama umím a teď třeba vážení posluchači, já jsem ti skočil do řeči, já teď třeba pozoruju paní Luci a prostě mi to hraje tady, no. Tu. Doprovodila bych to ještě boucháním nějakých hůlek do ledu. No, anebo naběraček do pána. A to už někdo napsal, to ti nevadí. Samozřejmě. No a ty texty, to je tak těžké, nedají se použít, jak člověk jede v tom tunílku, tak tam jsou senzační slogany. No to tam jo, jsou ale plagátky a tam to je strašně takový mělkoučký, že vlastně já se vždycky pokouším v těch textech ještě dávat jako podprahově další sdělení. Já nevím, aby to posluchač pochopil. Vezmeme nějaký Hrůzův osvědčený hit. Například 1+1, někde si najdu malý byt
A to je tak vlastně úžasný, protože to vychází z Plzákovy teorie, když potřebujeme se trošku odpočinout tak a nemáme možnost někam jít na chatu nebo někam, tak si představíme, že máme jakoby, což hodně mužů, jestli to posluchačky potvrdí, že jejich partner velmi času tráví na toaletě, kde je takový ten uzavřený svět. Malej byt. Ano. Ale tak to fakt je, protože no a tak dále. Když si potřebuji odpočinout, já mám velký byt. Já si, ale ne, že bych ho fyzicky měla, já ho mám ve své hlavě. Jo, takhle. A tam si představ, tam si člověk si může zalézt do té představy, to jde taky, ne? Samozřejmě. A to je lepší vlézt si do přírody, ne? Jít ven. No, ono to je vlastně jedno, protože my si potřebujeme trošku odpoutat od té reality, která je třeba momentálně v nějakém stavu, který nám potřebujeme si prostě odpočinout. A někdo, třeba lidi, kteří jsou hodně jako samotářský, tak odpočívají tím, že jedou mezi lidi. Poznáme to třeba na dovolený, že někdo miluje ty přeplněné pláže, protože třeba fakt celý rok prostě máká někde o samotě, tak chce být mezi lidma. A zase třeba lidi, kteří jsou hodně mezi lidma, milují tu samotu. Ne? A jak ty jsi přišel na to, že jsi severan? No, protože když takhle se povídám s lidma, jak třeba se jim podařilo dostat někam do těch exotických krajin typu jako Bali a tyho Tajsko se jezdí a Karibik a takový ty, mně to tam vůbec jako nepřijde zajímavý. Mně spíš přijde zajímavá ta dobrovolná samota, to ticho, ten sníh a nevím, já jsem už v roce 91, kdy jsem pracoval jako u Českých drah, jako vyhýbkář, tak jsme za odměnu dostali takzvanou VIPku, nebo nějakou FIPku a byla jízdenka, jako, kam jsme se mohli vybrat a já jsem si okamžitě jsem si koupil lístek, nebo dostal jsem lístek do Narviku, což je město za polárním kruhem. A tam prostě jsme, a to bylo skvělý a já jsem taky přiznávám, tímto jsem trošku takový nepoužitelný, že já jsem si nevzal spacák a nebylo místo, tak jsem spal se svými dvěmi spolujedoucími cestovateli, tak dohromady dva spacáky pro tři lidi, no prostě hrůza. Pardon, zeptám se ještě zkušeně, který byl měsíc? No prostě bylo už na nule, no. Tak to je tam celkem běžné. Ale viděl jsem zase, ale odměna. Já jsem spal asi 10 minut, protože to prostě nešlo v té kose spát, ale já jsem viděl nad tím hřištěm, kam dětský hřiště, jak jsou tam ty domečky, tak jednou jsme se na to dovlezli a já jsem viděl polární zář a řekl jsem si, ty, to je skvělý. Za malou chvíli budeme mít takovou studiovou lahůdku pro Michala Hruzu, taky možná překvapení. Jako větrník, věnečky? No, rakovičky, věnečky. Tak já jsem teď já jsem nikdy neviděla tvůj klip k Polárce. Já znám píseň Polárka, ale nikdy jsem neviděla ten klip. A viděla jsem tě tam jako osamělého tuláka v polárních krajích a říkám si, nechtěl by si se tím stát doopravdy? No. Ty tam tak procházíš tou krajinou? No, tak samozřejmě to bylo úžasný, protože tady vlastně v Evropě bylo 20 stupňů a tam teda ten golský proud, ten severní Atlantik je pořád teplá voda, takže když jste byli na Špicberkách u vody, tak tam bylo prostě 0, 1, 2, 3 stupně, takže dalo se to. Ale vyšlo se nahoru 200 metrů převýšení a už to šlo pod nulu. A my jsme tam vlastně natáčeli klip, kdy já jdu mezi soby. A to jsou divoký sobíci a ty vůbec neřeší nějakýho tvora s dvouma nohama. Prostě se vůbec nebáli, jako tady, když člověk vidí srnku, tak utíká, že? No takže to bylo hrozně hezký, že se to povedlo natočit. A to ty nechceš, aby tě ta krajina vtáhla prostě, že bys tam nechal ten štáb a říkal si, ježiš, tady je to dobrý, já jdu. Já to mám, ale já jsem strašně rychlej. To znamená, že když třeba někdo je schopen napsat knihu, já si pamatuju na tu rozepři Tolstoj-Čechov, kdy Tolstoj obrovský romány, Čechov povídka, tak já jsem vlastně fakt ještě kratší než Čechov ve smyslu té krátkosti, že mě baví fakt krátkým veršem vyjádřit věc a když pak o ní ten člověk třeba i přemýšlí a dumá a začne v ní objevovat další jako dimenzi, tak to je prostě, to mě baví. A bejt za polárním kruhem měsíc a sedět tam, tak to mě přijde zbytečně dlouhý. Bojíš se, že by si složil symfonii? No, já mám naštěstí jsem obdarován leností. Aha, já jsem si říkala, člověk má sny, některé zrealizuje, na jiné nedosáhne, třeba i z praktických důvodů, je rodičem, nebo prostě mu chybí finance a tak dále. Je něco, na co si nedosáhl? Člověk musí překonávat potřeby, takže já jsem třeba se nikdy nedotkl Lucie Výborné.
A už to je. Tak, a jsem to překonal. A co? Dotknul jsem se tvé ruky. No a? No, a stalo se něco? Posluchači, právě... překvapilo mě, jak ťukly ty prsinky, nebo co to je? No, ne, mně totiž přijde zvláštní, že když potom na ty sny dosáhneme, tak někdy býváme rozčarováním, že ten sen bývá někdy lepší než ta skutečnost. No a někdy opačně. A teď? Je to tak jedna. A to znamená, že mi na to nechceš odpovědět. Na co? No na to, jestli máš nějaké sny, na které si ještě nedosáhl. Jasně, to mám. Povídej. Ale to jsou takový ty, jak se to říká, že se to nesmí říkat. Ale tak jako cítím, že vlastně o tom byla ta písnička, která byla nová, jediná nová na týhletý výběrový desce. A to je o tom, že prostě to zase půjde nahoru, že prostě lidi se postupně začnou zbavovat těch různých omezení, strachů hlavně. No a tomu věřím. Takže myslím si, že to se naplní a že se zase všechno brzy vrátí do takového toho normálna. No, my jsme dělali ten první koncert pro jiné myšlenky spolu. Mm-hmm. To už jsou skoro 2 roky. Mm? To jsme si ale nemysleli, že to bude. To se mi občas stane, že něco udělám a až teprve zpětně to dostane zase do novou dimenzi. Například poslední album, který vyšlo před těma 2 rokama, se jmenovalo Světlo do tmy. A občas někdo řekl, ty jsi to jako vytušil, že přijde nějaká tma. Ale není to tak, já jsem samozřejmě to nemohl vědět. A za druhý jsem řešil tu svoji osobní nějakou tmu, která prostě taky se stává součástí našich životů, že občas se stane nějaký zádrhel. A ta deska je o tom, jak ten zádrhel nejdřív, jak vás to jako rozhodí pak najednou zjistíte a smíříte se s tím a najdete tu schodu, to porozumění. A to je vlastně proces, který se paradoxně děje taky, kdy spousta lidí vlastně oponuje a teď jsou tam vyhrocený ten názor A, názor B. A já bych si přál, aby se to zase všechno nějak jako sklidnilo a ty lidi prostě byli vlastně víc šťastný a neřešili ty blbosti. Hmm. Říkal jsi, že se někdy člověku občas život zastaví a člověk musí rozplétat. Máš někoho, kdo ti pomáhá rozplétat klubka, který nerozumíš? Naštěstí jo. Ať už to jsou ty nejbližší lidi okolo, kamarádi, tak i taková ta moje, jakoby nějaká ta propojka, jak to říct abstraktně, tam někam nahoru. Že mám prostě takový ty lidi, kteří jsou taky tam napojený tam nahoru, tak se občas někdy o tom povídáme, ale může to být i člověk vlastně vidí, když sleduje a vidí, tak vidí třeba někoho, kdo má ještě větší starost a vlastně to zvládá úplně v klídku, takže i inspirativní lidi, kteří je to prostě nezakuklit se a neotevřít to a pozorovat, to takový asi obecný návod, těžko jsem k tomu, abych tady dával návody, že? Dobře, tak takhle zpívá Michal Hrůza Karla Kryla. Jak dlouho jsi to neslyšel? No, nikdy. Já jsem to mohl slyšet. Je to studiová verze, tak no, si to zpíval. Já jsem to nikdy neslyšel a musím říct, jsme se teď o tom bavili, když to hrálo, že vlastně si pamatuju ten koncert v té plné Lucerně, jak jsme měli všichni strašnou trému, protože zkazit Krylovku, navíc s těma mikrofonama zrozla, to prostě obrovská tréma. A já bych využil příležitost, protože teď, jak vychází ta moje jubilejní, trošku taky k těm 50, tak tam je ta druhá písnička Srdce a kříž Karla Kryla. A tu my hrajeme, myslím. Já vůbec nevím, protože prostě nevím. Tak. A proč jsi tam dal? No mě to překvapilo, protože já jsem u toho Universalu vlastně 20 let a tím, že jsem tam natočil 11 alb, tak z toho vybrat prostě těch písniček, aby byl nějak systémově propojený, tak tam jsou ty takzvané hyťáky, pak tam jsou duety a pak tam jsou této druhý cerečko a třetí cerečko jsou různý filmy, seriály a ono to je prostě za těch 20 let se to tak nahromadilo, že tam samozřejmě většina písniček není, ale mě napadlo vydavatele dá tam tuhletu raritku a tak tam je a mám s toho velkou radost. Já jsem to fakt neslyšel, já nevím třeba, kolik to je o těch narození Karla Kryla, 3 roky? No, to víc. Možná víc, takže já jsem se fakt jako s trémou vyslech, jaký to je, protože fakt pokazit Krylovku, to prostě se nemůže jen tak odpustit. Mě vždycky na tom CDčku víc než to, co je na začátku, jaká je ta první písnička, takzvaný starťák, zajímá ta poslední.
A co tam je? No, vždycky mě zajímá, čím vlastně ten tvůrce, jako Michal Hrůza, chce tu to CDčko uzavřít. Záleží ti na tom taky, anebo tam prostě dáš to, co zbylo? No já to mám, když dělám album, kde je třeba 10-12 písniček, tak tam je to hrozně hezký, aby ten posluchač, který to uslyší celý v kuse, tak aby ten příběh, který v tom je, aby to sdělení jako navnímal správně. Tam je hrozně důležitý i ten konec. No. A konec musí být dobrý. No nemusí, ale může. No jasně, tady je vlastně poslední písnička, ale zase těch písniček je tolik, že asi málo kdo vydrží těch 37 písniček. A tady je poslední písnička Bílá velryba. Bílá velryba. Prosím tě, kde je moře laptěvů? Neříkej mi, Lucie, že to nevíš. Já to, vím, ale, ne, já to vím, ale chci vědět, jestli to víš. Je to strašně zvláštní věc, protože jako máme, my tady v té západní části Evropy Amundsena, jakožto objevitele, tak vlastně v Rusku byli bratranci Laptěvovi a oni taky šli na ten polární kruh, na severní polární kruh a součástí severní ledového oceánu je moře Laptěvů. A pamatuju si, když jsme tu písničku zahráli, tak to slyšel Tomáš Hanák a přišel a povídá, konečně někdo použil to krásné slovo. Otázky na Michala Hrůzu. Na sociálních sítích se vedly diskuze ohledně toho, že byste naspíval ve studiové kvalitě vaší verzi pro Anetu Langerovou Voda živá. Jako dobrý nápad jste to i potvrdil. Proč to na nové bestovce není? Není to tam, protože bestovka je sestavená z písniček za 20 let a já ji občas hraju naživo. To jsem si dovolil po té, co přišel ten příšilný vítr, ten orkán těm lidem v Břeclavsko, Donínsko, tak jsem měl zahrát jednu písničku a já jsem nevěděl, jak jim tam poslat aspoň ty 3 minuty takového toho uklidnění. Tak jsem tam poslal Vodu živou a jako co jsem sám zahrál na španělu, na akustickou kytaru a pak jsem si říkal, proč já ji vlastně nehraju. Ale tím, že jsem ji dal Anetě Langerový, tak já ji považuji, protože Aneta svou interpretací a svým příběhem tu písničku vlastně proslavila. Takže je to vlastně sice její písnička, ale já jsem si tam trošičku taky občas jako toto. A já jsem si říkal, že my jsme přemýšleli, jestli neudělat duet, ale pak jsme s Anetou usoudili, že prostě ta písnička je vlastně taková, jaká je a tak proč jí přetvářet, když funguje tak, jak je. Takže jsme to nechali a já jsem ji původně chtěl dát do toho, do té pasáže těch duetů, ale tak jako nakonec jsem si ji tam nedal, protože jsme se s Anetou shodli, že prostě bude lepší, když to zůstane tak, jak to je. A těch duetů tam je taky asi 12, koukám. Když už zmiňujeme ženy, tak si nedávno mluvil někde o talentované zpěvačce, jmenuje se Barbora Šampalíková, působí v Semaforu. Já jsem ji ještě neslyšela, na co se mám připravit? Co tě na ní baví? No já jsem, to jsou takový ty náhody, jo. A já jsem najednou viděl záznam, protože jsem se naživo setkal s LP, když jsem si s ním povídal a vůbec jsem netušil, kdo to je. A pak mi to došlo a chytil jsem se za hlavu, ty blbče, ty, to je prostě fakt světová hvězda LP. A kde jste se potkali? No, taky strašně vtipný. Byl to hotel v Ostravě na tom velkém festivalu Colors of Ostrava a tam byla, já řeknu příběh, kolik máme minutu? 3. Tak to může být celý. Ne, prostě, tady spousta dotazů. Já tam budu rychlej. Prostě tam sedím a najednou na mě mává taková paní s potetovanými rukama, tak si říkám, aha, to bude paní z festivalu, tak jsem říkal, jo, tak jsem pak nevydržel asi, jo, vy jste z festivalu, ne, já jsem ministrně pro místní rozvoj, aha, pardon, no tak jsem si sedl zpátky a začnu baštit a najednou ona přijde a já vás si seznámit, tady to je takový Čech, jako tady hraje a tady to je Američanka, taky říkám, odkud jste? No, já jsem z New Yorku, jo, tam jsem byl v Central Parku, tam mám, to je hrozně hezký místo a ona říkala, no, já tam kousek bydlím, dobrý, tak jo, zatím, naschle, přijdu do pokoje, a kdože to byl, nevím, nějaká LP, neznám, tak jsem se podíval, LP, ty vole, já jsem debil, tak já jsem si povídal s LP, a ona právě měla tu krásnou písničku Lost on You, a já jsem si vyhledal, a koukám, že to tady je nějaká soutěž, a tam to zpívá nějaká holka, úplně dokonale, a ona ta porota nějak nevybrala, nebo co, tak jsem si říkal, to je škoda, to je taková hezká, jako perfektně zpívá, tak jsem jí požádal, jestli by se nechtěla zahrát v klipu, a slíbil jsem jí, a musím slib dodržet, že do konce letošního roku jí předám písničku, kterou pro ní napíšu. Tečka. Tak, moc se mi líbí písnička s Lenkou Dusilovou, kovbojská. A zajímalo by mě, jestli pan Hrůza měl přání zaspívat si s nějakým jiným zpěvákem. To je nepodepsaný dotaz, ale... No, jestli jde o ty duety, tak duetů tam na této výběrovce, která teď vyšla, na mě asi je 12, ale... Dostal jsem nabídku, která se takzvaně neodmítá. Oh. Byl jsem osloven, jestli bych neskusil napsat duet dvou žen.
A kterých? To zase zajímá Lucko, mě. Jitka Molavcová. A? Ale ona o tom ještě neví. A Dáša Zázvůrková, to jsou vlastně, by ta Dáša je samozřejmě jako kratší dobu semaforu, ale legenda semaforu paní Molavcová, prostě tak, když bych udělal takovou komunikaci dvou žen, kdy oni se vlastně, a zase teď dělám to, co dělat nesmím, já ten text ještě nemám vymyšlený nebo napsaný, ale už mám jako tu ideu, že oni se budou vyměňovat pozice, že jedna bude jako by ta zkušenější a se smyslem pro humor a vlastně vnitřně mladší a ta druhá bude mladší, ale vnitřně už taková ta manažerskovější, dospělejší. Už si to umím představit. Táňa, Michala Hrůzu ráda poslouchám ještě z Dopredy Kirken. Zajímalo mě, jestli jste složil nějakou písničku i na vašem výletě za mrazem, nebo jestli v chladném prostředí mozek spíše odpočívá. No, mozek je v mrazu trošku zamražen. Nejde to, já prostě jako hudba je jednoduchá věc a naštěstí dneska se dá využít moderní technika, že třeba nejenom mi začne v hlavě hrát hudba, tak já si chytnu telefon a pustím si nahrávátko a udělám pa-pa-da, například, jo? To jsem ještě nikdy neudělal kvůli blbost, jako když jsem to teď poslouchal, ale já pak si to pustím doma a když mám třeba už jako čas, vezmu si kytaru a nahraju si to a už si udělám takovou základní aranž a pak jdu třeba ke klukům z kapely, který už mají doma ty přístroje, kde je to fakt, se tam náme umělý bubny, blablabla, trošku si udělám takovou základní aranž a pak do té základní aranže začnu vymýšlet ty slova. Kolik je odpadu tady v těch hudebních nápadech? Já mám, jak už jsem říkal, tu výhodu lenosti. Jo. Nic. Chceš mi říct, že máš 100% efektivitu jako skladatel? Přidej. Ne, já prostě teď třeba, jak se tolik nehraje, tak občas jako mám třeba 5-7 fakt písniček, které si myslím, že budou hezký, ale nejsem tady sám, takže teď mám takový dvě osoby, které mi chtěl tu písničku věnovat. Uh-huh. A nové album? To už mám taky, no. No ne, mě by jako zajímalo, jestli už v tom šuplíku leží ty písně pro Michala Hrůzu na další album. Asi ne, protože tam přece musí projít ta korektura a mám to štěstí, že ty kluci z kapely taky občas něco přinesou, takže by bylo škoda, aby to všechno bylo jenom já. Michal Hrůza byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za návštěvu, ať se ti daří. To už je konec, Škoda. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.